Společnost Kultura města Mladá Boleslav znovu připravila dětský příměstský tábor s divadelní tématikou. Opět se koná v areálu letní scény na Michalovicích. Prázdninová divadelní akademie pro děti ve věku od 7 do 14 let startuje v pondělí 17. srpna. Letní prázdninová divadelní akademie na Michalovické Putně je příměstský tábor pro děti od 7 do 14 let. Vždycky se ho zúčastňuje asi 20 dětí a v tom týdnu, který tam probíhá, se děti naučí základy divadelnictví. Malé herce budou školit lektoři z Mladoboleslavského divadýlka na dlani. Děti budou tvořit vlastní divadelní představení a naučí se základní divadelní a herecké znalosti. Na závěr celé té divadelní akademie mají představení pro rodiče, babičky, děti, příbuzné, přátelé v divadelním sále Domu kultury a vlastně tam prezentují to, co se za celý ten týden naučili. Prázdninová divadelní akademie funguje jako klasický příměstský tábor. Děti docházejí každé ráno na 9. hodinu, v 16 hodin se vrací domů. Malí divadelníci letos na Michalovické Putně prožijí už své čtvrté léto. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.